Dámy a pánové, vítejte zpátky u hry Pátek 13. Máme tady 17. epizodu, opravdu díky za vaši skvělou podporu těch předchozích, nechápu, jak je možný. Ještě pořád je tady takováhle obrovská sledovanost, ale zase na druhou stranu, minule jsem přejel dva lidi, včetně Bauchyče, takže to tak trošku chápu, že to musí být opravdu k popukání, že jo, Bauchyč? Čuráku. Dobrý, výborně. A dneska se nám vrátila legenda po dlouhé době z ostravského regionu, Melicha Roravec. Díky moc, cením takový přivítání, cením. Parádička. Melikaro, jenom čistě technická, kolik už máš epizod zpátku 13. Jo, a jenom abych se necítil blbě, že to tady úplně dojím. No, už jich je pomalu, jako je i mě. 21. Do prdele, tak to už, jsem v pořádku. Už se to ukončí. Už to končí, už není co točit. To bylo už tři vole, prosím, ne. Ne, já jsem jako si vypnul tu preferenci, když jsme se o tom jako tady bavili. To je dobře, to oceňuju. Ty vole, jako opravdu, já... My jsme tady čtyři, jestli počítám správně, s tím, že vy tři máte preferenci na přeživšího, protože jsem vás o to požádal, ale vy jste samozřejmě správný gentlemani a chápete, že pro účely videa by bylo dobrý, kdybych si už kurva zohral za Jasona. Ale stejně prostě ne a ne padnout. No a co, to je nevím, jedno jak je stejně. To možný. Nevím, nechápu. Mám tady prostě prdělku. Není to fér. Hele, telefon je ve velkým baráku, takže... Mám a když nám pošli techno. Jo, to je ten soudruh. To je ty vole, ne, to není on, to není soudruh, tohle je Jason. Hej, představ si, že tě nahání Jason a do toho si pustí tuhle ghetto hudbu. Ty vole, ne. Propagandistický rap. Já si úplně myslím, úplně nejlepší by bylo, kdyby do téhle hry přidali funkci, jako je v Metal Gear Solid 5, když přilítá ten tvůj vrtulník, že si tam můžeš dát jakýkoliv song, který chceš, že jo? Jo, to je něco jako vítězný song v CS-ku. No, ale v CS-ku to musíš kupovat, že jo, oni na to musí mít licenci, to by asi museli mít tady taky, ale že by prostě pro prdel to přidali, hele mám benzín, že... Hele mám benzín. Ty vole, drž ho budu mrkat. Jsem baterku. Ale představ si, že by tě naháněl Jason. Hej, jaký by byl, hoši, nejlepší song, když by tě naháněl Jason? Takový to, jak je... V Resident Evil 7 ta muzika je jak papa jede v tom autě. Tady u toho, tady ježišmarja. No, Jason už si pro ně jde. Každopádně, je tady u Big Houseu je dvousedadlový auto. Je tam baterka, kterou... Proč tam kurva dával někdo baterku, když tam je dvojkový, vole? No. Protože mám, tady jsou dvě baterky, jedna má baterku i druhá aha, má baterku. No tak pojďte no vole k tomu čtyřkovýmu, já jdu k tomu čtyřkovýmu nahoru. Já taky běžím. Taky. Já jdu taky, já tam jdu taky, já mám klíč a už budeme mít všechno. Nice. Ale bohužel jako vypadá to, že budeme mít jakože tady jednu společnost jménem Minishortky číslo 2. A no, tak to vlastně teoretický mísla 3. Co to meleš do ajzlu, prostě tam doběhni, já mám nožník. Ty koko těch balí. Moc přemýšlíš, Bauchyč. Proč se mi zdá, že pouští Rammsteiny? Pouští Rammsteiny, že jo? Ty vole, já jsem si ho musel mutnout, protože já bych docela rád tuhle epizodu viděl. Rammsteiny, ty koko. Ale to je docela dobrý, no? To by se, na streamu by se to dalo použít na pěkný trolling. No to jo. Kurva, samozřejmě, že tady má pást. OK, používám nožík. Jo, použij nožík, no. Co dělá, vole? Já tam i... Soudruzi, ještě tam nejsem. Víš, co se děje? Benzín. Já nemůžu použít ten nůž. Ale co děláš? Už to disarmí. Tak ale kurva, já to držím celou dobu a ta píča nic nedělá. Okej, okay, hele, já ti to dropnu, nebo no, lej to tam, dumre. Hodnej kluk. Já tady ten benzín můžu zahodit, to je teď už k hovnu. Ještě tu baterii, že tu měla ta pizda tamta. No právě, hej, kde jste ji nechali, kurva, ty se sem přijdeme dvakrát s benzínem. Tady ještě, aspoň... Pojďte projít ty baráky tady na tom kruháči, než jsem dorazil. To byl takový běh, tam zabiják a tak... No ty kurva, tak to měli ty dvě ženský, že jo, vole? Ženský, vole, co zase děláte? No počkej, ona je mrtvá už. No ona už je mrtvá. No dobrý, no a ta druhá? No jo, tak to je tak, obě jsou mrtví. LOL, takže musím jít zpátky pro tu baterku. No já nevím, kde je ta mrtvola, ale že jo? No někde je Big House budou.
No, no jako počkej, ne, ne, počkej. Jedna je živá ještě. Jestli to je ten Nevermore nebo ten Rusák, teď otázka. Já, ale já volám Tommyho Jarvise, takže se aspoň jedna spal, ne? Ne! Rammstein, už tady nejel z Rammsteina. Ne! Ty vole, já mám normálně chuť si ho na chvíli odmutnout, já ho asi na chvíli odmutnu. Já odmutnu. Ukáž? Tak to je kurva prdel, vole. Odmutnu to. Počkej. Ne, Dumry, drž piču, vole, já se snažím najít Jasona. Tohle je první hrávek, který vydám. Kde on je? Už poběží, za chvilku, počkej. A máte tu baterku? Už je tam. Jo, nice. Tady je ta baterka, dej tam, Dumry, dělej. Kde jsou ty Rammsteini, kurva? Velika nemáš ho tady? Hele, i Dumr poklonil baterku. Kde, kurva? Že tam přijde Rammstein. Ty vole, vy jste zmrdí, kurva, na bejtíte na tohle. Počkej. O, je tady! Kurva, rychle jdeš pustit duhas, kurva. Hej, trefil jsem ho světlicí a nic mu to neudělalo. Netrefil. Jemu to nic neudělalo. Protože byl v animačce, ty kokotko. Nebyl, kurva, no byl, ale bylo během tý tahác. Já do pík. Staněte ho a já startuji. Staněte ho někdo, kurva, a já startuju. Do prdele, vole. Já nemám nic, já jsem vypoužil už tu světlici. Teď. Kurva. Jeď. Jedem. Dělej. Jelej, ty vole, dobrý, nice. To víš, že si v hajzlu. A co by děláme, co tam kotí? Hej, já ho nemám mutnutý, ale stejně nic neslyším, on to už nepouští. On už nepouští. Jo, pouští to, jede furt. Já to neslyším skoro. To teďka ne, když jsme daleko, počkejte. No a když byl teďka vedle mě, jak jsem píču slyšel. Doleva! Hej, teď se před náma zjeví a pustí ty Rammsteiny přímo ty vole do ksichtu. Bude duhásky, vole. Tohle není fér! Představa! Ty vole, já to musím mutnout, já jinak dostanu copyright, ty píčo. Tak to mě poser. Ale mám tady světlici, už jdu. Ne? To si to představ i rolo. Já kurva chcípat smíchy. OK, já jdu. Ty vole, jak to tam vypadá? Jo, on zase rozmrdává to auto. Počkej, já budu střílet. Dobrý, trefil jsem ho. Pojď rychle. Kam to sedáš? Jo. Hasák, musíme ho jebnit. Tam je baseballka, proč nemá nikdo tu baseballku a nejebne ho? Já nic neslyším přes ty Rammsteiny. Kurva! Já ti jdu helpnout. Jebněte ho někdo. Dostal, dělej, sedej. Startuju. Ty vole, by tě někdo honil pro nás, že tě zabije. A k tomu si pustil Rammsteiny. Tak počkej. Jo, on to blokuje. Hej, já jsem mu dal dvakrát baseballkou, ale nestačilo to. Dopí! Já vás mrdím, chlapci! Já nic neslyším. Já nic neslyším, slyšet to nechápeš. Do píče, no jasně, pokopejte tam tu moji mrtvolu, užijte si to, chlapci. Ty vole, to jste teďko v hajzlu už. Já nic neslyším. Kurva, tak proč si to nemutnul, ty idiote, vypadlanej, vole. Aj kurva, vypne ty Steiny. Ty vole, co to je tohle, hej? Nejefektivnější vrah. No dobrý, tak ta je mrtvá, tak. Proč tam nesedne a nenastarty, kokot pomalej? Bože, to je pomalej píčus. Co se to kurva děje? To je genius tohle, fakt. Jak ho chytil? Co? Jak ho chytil? Co to je za pozu, kurva? Kurva, já jsem asi se pochcel svíči, vole. No to mě voje tohle sko teda. Au. To byl zase pro jednou play. Au. To byl mimo Steinovej play. Počkej, bude pouštět ještě něco na konci? No, pouštět, to je kokot, ty vole.
Okej. Krásný. Co se podíváme třeba někdy příště, až to najdeš. Ale jako už jenom podle toho jména ti musí být jasný, že tohle to bude cápek, co bude dělat takovýhle věci, no. To víš, že to nebude klasická hra. No do prdele, zase nic, no. Okej. Číran. Ale. Tyvo, ten pink má 500, ty vole, krásnej, nádhernej, opravdu. Vojtěku, vidíš to? Číňan ti sebral tvůj job, vole, a pak, že se nemáme bát. No oni hlavně neumějí moc hrát to, Jason. Tam stojí. Neumí hrát, ani nekomunikují, ani nevíš, jak máš říct. Ohoj. No právě, no, to je ten problém, takže... Teď by to mohlo nám rád docela, teďko si můžeme aspoň poslechnout nějaký funky tým. Teď přijde roast. To je hrozný jako ten matchmaking, to je to zase vymyslela určitě Evropská komise, aby jsme se více začlenili, aby to bylo více multikulty. Já myslím, že spíš jenom nemají na to, aby měli oddělený servery. Nebo a navíc ono to ještě k tomu ani občas neřeší ty problémy, že jo, to je v Dotě dvojce, tam přijeli taky po dlouhé době ruskej server a stejně ty vole na evropským jsou samý Rusáci. Umré, mám tu gap. Protože ty dina máš kusíš. Hrát s Rusákama. Ty dina víš, co je dobrý. Jako jestli to je Číňan, tak mu tak maximálně řeknu Xin Zhao. A to je tak asi všechno k tomu. Co jsi to právě kurva řekl, to je postava v LoLku? To je postava. Xin Zhao je překladu do ahoj nebo něco jako líbe. Ahoj, jistě. Tyhle bauchy jste kvůli. To je hnus už, ale. To je Niaho, vole. No, tak tam se to píše Xin. To je čurák, ty vole. To se řekne Niaho, je čínský ahoj, pokud se nepletu. Já to jdu vygooglit, počkej. Je to Niaho, nějak tak. Kam se tyhle z ty epizody je ještě můžou dostat? Kurva, Baukyče chodil na mezinárodní gymnázium. ty vole. Can we go any deeper? Ty jsi Jason a já jsem tak Roxa. Hej, máte tam někde toho cápka, co pouští Rammsteiny? Teoreticky vlastně tady dle překladače z češtiny do čínštiny zjednodušené, tak je ahoj. Jsem ošklivej, jsem děravý. Ježišmarja Baukyč, můžeš držet už ale... Každý mě chce. Pro boha, ty vole, já vás mají fakt zabiju, kurva. Já tomu stavím příjemný den, nebo příjemný den ty mě, že mě nezabije, když ho pozdravím. No. Radši, kdybyste radši hledali vy zasraný pračky na čůráky, sakra. Mám ho tady s Rammsteinama. No, vidím. Chybí mi pan Stein. Kam ho hodit ten benzín? Už jde. Do loďky, hoď ho do loďky, propeller najdeme. Co? Pojedeme jenom dva, vole. Tři? Loďka je pro tři. Není pro tři, kurva. Proč by byla pro tři? To je takový debilní počet. Sorry. Už běží? Tak já házej to do loďky, musím to dát do auta, to je čtyřkový. No prdele, už je auto tady. Auto or nothing. Já tam je Jason. Tady jsem to prozkoumal až dolů k tomu táboráku, tady není baterka ani benzín, jo, tady ty baráky jsou prohledaný. Musíme najít propeller. Ale píčové, nikdo nepojede v loďce. Já jedu s Dumrem. Ten Aziat tě utopí. No, to je pravda. O, co to slyším? Oboj živelník, vole. Ty vole, tak to ne, už to zase tady jede, vole. Nějaký duast tady, ty vole, zatím co my tady zdráme. Krása. Ty vole, tohle je blbý, protože já to na jednu stranu oceňuju, ale na druhou to musím vždycky po pár sekundách mutnout, protože... Jinak ty vole, toto video není dostupné v Německu. Lindemann zažaluje tvou prdel. Ty vole, jo, hej, ale Rammsteini, ty vole, ty jsou s těma copyrightama jakože hodně bláznivý. Sellouti. To je tak totiž, když už tak skoro 10 let nevydáš nový album, tak musíš nějak vydělat love. Tak se ty love nevydělají jinak než youtuberů, vole. Kurva drát, hej, ale vážně, co máme, benzín máme, jo? No, klíčky nikdo nemá? Ne. Benzín je mrtvej. Benzín je mrtvej? Jsi umřel dobře? No tak já jsem viděl, kde jsi umřel, tak já pro ně půjdu, akorát mě nesmí hanití Jason. Ty vole, ale jako teď, počka moment, co jsme ještě neprohledali. No, tadyhle ty baráky na kraji, ale tadyhle to je taky rozplákaný. No, jinak ještě akorát tu dílnu. No, já tam půjdu. OK.
okay, ty jsi umřel tady, no, ale... Tam by mohl být Purple Earth, být, takže... Dumre, ty jsi umřel vevnitř nebo venku? Vevnitř. Čau, nějaký štajni tady. Jede duhast, vole! No, tady za zárem, chlapce. Dík, cením. Kurva! Do prdele. Mě zajímalo, jak to tam pouští. Co? Beru GS a jdu. Já jsem kokot blbej. No, to... Já šlápnu do pastí, no to není možný. Policajti. A, policajti. Oh, nice. On to má prostě na bedínkách a nemá push to talk, že? On to má automaticky. A, policajti, jo, tak jestli to zahrajeme na Feasley. Ty vole, to tam musí být úplně nahlas. No tak. Je to kurva moc nahlas. Fakt, jo? Dumre? Jsi si jistý, že to má fakt nahlas? Jo, mám. Asi. Tak, já jdu ještě do té dílny, ať si tady je trošku zabiju čas, než přijedou ty fízlové. Ty vole, já jsem si ho musel mutnout, jinak nic neslyším, fakt. Možná jako, že jsem zase po mně, kurva, ne. A ne, já pěkně poslouchám, ty mám. To víš, Bauchyš, to je ta karma, pořád jsi Jason ty, takže jakmile je Jason někdo jiný, tak zlikviduje přirozenou konkurenci. Okej, okay, tyjo, v dílně. Flaggane. No, no, no. Řekni mu, ať najde to Running in the 90s. Já jsem píča! Running in the 90s, prosím. To snad není pravda. Ty vole, tady, já mám spoustu času, okno, a já místo toho, abych ty vole k němu klidu přišel a on je prolít dneska. Mobil mám tady. V dílně už někdo byl, takže... Tady nic. Super, no, teďko mám pořezaný stehna, kdo se teď má dívat na ty půlky, ty vole. To tam je jak bolavej palec, to najednou, to ti úplně, to je jako když jedeš, ne, hezky honibu. Ne, nečuměl. Tímhletím jsem si dělal nechty. Finish, když tu náhle kamera takhle zabere, ty vole, věnec toho chlapce. Teda chlapa chci říct, samozřejmě, chci říct chlapa, okej. A pak je nečekaný střih na to, jak má na špičce péra fidget spinner. Jo, ty vole, už jsem zažil. Hej, mám dva nožíky a našel jsem baterku. U toho auta, tak já si to vrátím. Do toho baráku úplně blíž GS, takže jako... Hej, tak můžeme, já jdu k tomu autu. Spider-manový finish, když tu náhle kamera zabere ty vole věnec toho chlapce. Teda chlapa chci říct, samozřejmě, chci říct chlapa, okej? Okay? A pak je nečekaný střih na to, jak má na špičce péra fidget spinner. Jo, ty vole, už jsem zažil. Hej, mám dva nožíky a našel jsem baterku. Ok, tak já to hodím takhle. U toho auta, tak... Prostě takhle. Pořád jsi Jason ty, takže jakmile je Jason někdo jiný, tak zlikviduje přirozenou konkurenci. Ok, tyjo, v dílně... Flaggane. No, no, no. Řekni mu, ať najde to Running in the 90s. Já jsem píča! To snad není pravda. Ty vole, tady, já mám spoustu času, okno, a já místo toho, abych ty vole k němu v klidu přišel a otevřel ho, tak ona prolítne skrz. Hej, tady v té dílně už někdo byl, takže... Tady nic. Fuck. Super, no, teďko mám pořezaný stehna, kdo se teď má dívat na ty půlky, ty vole. To tam je jak bolavej palec, to najednou, to ti úplně, to je jako když jedeš, ne, hezky honibu pornáče a už jsi připravený zajet Spider-manový finish, když tu náhle kamera zabere ty vole věnec toho chlapce. Ale... Chci říct samozřejmě, chci říct chlapa, okej? Okay? Ale... Na špičce péra fidget spinner, jo, ty vole, už jsem zažil. Hej, mám dva nožíky a našel jsem baterku. Ty vole. U toho auta, tak jsem dal do toho baráku úplně blíž GS, takže jako... Hej, tak můžeme, já jdu k tomu autu. Já mám baterku. Benzín tam je, potřebujeme akorát... To je... To je debil. Melichare? On mě veme od dveře na... No, no, no. Po tobě jde Jason. Ne, jo, dobrý, to byl Bauchyš, jo, okej. Okay. Já mám ty perky proti Jasonovi, klídek. Další spray, to já mám dva nože a tohle to už je tak druhý spray. A mám klíče. Hej, tak to máme všechno, mám tak tam jdeme, Melichare. Jenže ty máš ty vole tu holku, která má taky na píču opravu, no to jsme dobrý, jo.
Ne, moje má dobrou opravu, má 7 z 10, vole. Joha, ty hraješ jináčí než já. Tak mi to dropíš tu baterii a já to tam dám. Jo, já dojdu pro ten benzín k Bauchyčový mrtvole a můžem jet, no. Já už se doučit cestu. Jak mi mrtvole? Joha, ty se jsi mrtvej, já myslel, že když řekneš, že to tam dropneš, tak jsi mrtvej. Já jsem mrtvej, ale říkal jsem, že benzín je u toho nejbližšího baráku auto, že jsem tam dropnul. Ty se vyhazujou věci, co máš v ruce. Musíš to všechno podropovat, až pak to spadne. Co? Nekrať mi to! Dělej tu baterii! Já to nemůžu, já dobře, už to mám. No každopádně k vám zpátky, jako to mi žádný, takže vám to zachrání. No, tak dobrý, ten... dobrý, balíme. Kurva, ten benzín ještě, počkej, já ho nenašel. Ty vole, měl... Tak ty vole, já jsem ho nehledal, já jsem byl zaneprázdněný tím, že ta čupka mi tady krade to, co naházím na zem. Já měl dva nožíky a ta svině mi je u... Hej, já, hej, Melchare, zabije mi. Mám ten benzín. Zabijem, já bych jí zabil, já mám sekeru. Já mám půjčku. Hej, Bauchyč, střelí a máš dva nože. Jaký dva nože? Ona mi sebrala nožíky. Ne, asi, a hlavně ta její světlice se nám bude hodit, ale na stanutí Jasona. Ne, jo, ale zase nám bude hodit jako ta puška, co mám na stanutí Jasona, ne? Ach jo, tak já ji zabiju sekerou. No dobře, ale jestli moment, uvidíš, pro sekeru, vyskupuješ, střílíš a jeden. Já jdu pro sekeru a zahraju si americký psycho. Ona mi tu puška veme. Tak, kde je ta ženská, která chtěla rezervaci v Dorsi? To je Kunda, ona je mrtvá. I'm in B square. Jak zabiju? Moment, ne. Co děláš? To je kreten, ty vole. Balíme. Počkat, moment. Dělej. Už jsem vevnitř. Hej, Bauchyč, si ho uvidíš, hned střílej, kurva. Jo, jasný. Já nemám pušku, ona mi vzala ta pizda. Hej, ona ukradla nože i pušku, ta svině. Hej, zastaví. No, protože hej, já jsem zastav před cílem. Hej, kaptek dole, dále nebo doprava? Rovně, doprava. Normálně zastav před tím cílem a zabije mi tam. OK. Počkáme, až vyleze a já ji zabiju, vezmu si ty věci a pak teprve odjedem. Protože kurva nikdo nebude mít rezervaci do Dorsi. Dobrej, ale má síra. Tak jo, jsme tady v lese, máš roadkill. Zastav. Musíš zastavit. Dobrý, policie je na druhé straně. Policie je na druhé straně. Tak dělej, vystup ty kurvo. No dělej, pojď ven. Zabíte jí. To auto, já už jí zabíte, kurva. Ale to ona nevystoupí, že jo? Tak jí přes sklo jebni. To nejde, že jo, to nefunguje. To nedokáže ani Jason. Get the fuck out of my car! Now! Get the fuck out of my car! Everybody! Out of my car! Hej, zkus jet jako, že jedeš prostě, že jedeš pryč, že si vystoupí. Pryč. Ale on bude, na něj, to je jedna odešla, jo, ale... Jo, no tak protože zase sem ani nevejde, že jo, teď jsme plný. Kde je v mém autě? Ne! Out of my car. Já ji chci zabít. Wow. Yes. A počkat, je venku. Jo, už jde. Je venku. Tak pojď. Mrdní. Pojď sem, ty svině. Ty vole, já ji nedoženu, ta kurva normálně, ta kurva to, už teďka neví, co je v roku. Dropni tu sekeru. Já ji dodělám. Do piče, já se nedokážu. Mám staminu. Dělejte, mám staminu, dělej. Hej, už jí hej, to nejde, ty vole, já se nemůžu trefit. Pan Rammstein. Ává. Hej, už jí zapte, kurva. Dostala druhou ránu, ještě jednu. Nebo možná ještě spíš. No, jaký bloknu? Zapí, kurva. Já se snažím. Má rezervačku do Dorsi. Oh, to z ní padá. Z ní odlítnula bota. Ne, to byla to moje sekera. Já jsem si po ní rozbil sekeru. Ej, počkej, já ji přejedu, vole. Jo, to je dobrý nápad, pojď. Kde je? Je tady u mě. Ne. Počkej, hlavně nepřejď nás, kurva. Mám píš, že přejde. Je, ona je teďko v lesíku. Ne, to je Agrelus. Pozor. Ne, ty jo. Hej, nevidím. On je v lese. Hej, já jdu k tomu baráku, tam ještě bude něco, čím jí dodělám. Asi tak. Ty kurvo jedna. Ty vole, rezervačka do Dorsi, to nemůže projít. Já ti ukážu, ty vole, ty žerede leto. Ty veš žádnej pohrabáč tady, to si děláš kozy, ne? Vždycky tady je pohrabáč u krbu. Zbraň. Oh, baseballka! Dobrý, jsem ready. Zaptej ji už. Jdu. Už jdu po ní. Tuky. Kde je ta? A už ji vidím. Já nevím, jestli se nestíhla vyléčit, já nevím, jestli jsem jí dropnul nějaký léčení, ale doufám, že ne. I'm hip to be square. Tyhle mě došla stamina a ona zdrhá furt k těm polům. Postarám se o ní. Melikare, ty už jsi odjel?
Ne, já čekám na vás. A proč nejedeš sem, aby si ji přejel, teď je na silnici. Fakt, no, už jedu. Už u paní. Mě zašla stamina, kurva. Jo, já taky nemám staminu, a Jason tam hlídá ty poldy. Dobrý, dobrý. Já už jedu. OK, tak to bude zajímavý. Ale čím nějaký poldy na Jason? My jsme teďko tak nějak všichni na silnici. Já ji nevidím, ale. Ona je teďko vpravo v lese, já ji zajebu. To je ta Dream? Přijetí, přijetí, Dream. Kurva! Tak to ne. Ona utekla, ta svině. To co děláš, prdel? To je svině. Že to musím vykompenzovat něčím. Co to pouští? Hej, jebněte ho, dělejte. Což já proč já? Hej, můžeme ho tady zmlátit, je tady dost baseballek. Aby jsme ho sejmuli masku, vole. Ne, hej, máme Tommyho Jarvise, zabijeme ho, vole. No ale nemáme mačetu. Já nemám mačetu, ty chytré. A nemáme svetr ani. Stačí sekera. Máte sekeru? Nemáme svetr, že jo. Nebo mačetu? A nemáme svetr, ty chytrej. Aha, no je pravda. Ale můžeme ho trošku zmátit, abych ho natáhnul v pízu. Co to pouští? Co to pouští, mě řekni jako. Bacha se ho tady pastí mimochodem, bo jedna tady je. Hej, co to pouští? To má hlava. Ty vole, ona fakt zajebe. Oh my god. Ona se teď leká s tým mrtvou, tak to je moc. Já hrám Asteru, já jedu. Melikare, počkej na mě. Dělej, kurva. Dobrý, dobrý, on teprve, on se, jsem ho omráčil, jsem se mi rozbil baseballku, ty vaje, už mojí druhou. Kdo to tam je? Bauchič, dělej, se jdem na Bauchiče na stůl. Já nemám, dělej, ty on sem nejde. On sem nejde, pohodě. Jebem na Bauchiče. A přejď Bauchiče ještě. Já nemám stavinu. Přejď Bauchiče a jsi v klidu. Počkej. To je smrt, vole. Kurva, přejď ho, vole, ty neumíš přejíždět lidi, otoč to a zabij ho. Ty čuráko! On ho chytnul? Hej, počkej, otoč to ještě, on ho chytnul? Když ho nechytnul, počkej, ještě druhý kolo. Já ho jebnu klackem. O, kde je? Jeď. Jo, ej, furt tam je. To se smrdí, jak ho nahání, jo. Ty vole, on se brání ten Bauchiš normálně. No, hej, to je vončo. Ne! Kurva. Tohle je moje oblíbená epizoda. Hej, mi tady teď chcí. Kurva. Nechcí kde, on je po Bauchičovi. Tady se nedá projít. Je tam, on tam nemůže projít. Než se podívat, teď tam jsou policajti, vole. Tam je Chaser, vole. Když po mě hodím, on po mě hodí, už já jsem mrtvej. Je tady vpravo od tebe. No, tak stůj, vole, já umru, ty kosa. Počkej, no, no, no. Já nemám staminu! On nemá staminu, teď ho přejď! Jeď! Ty kokote! Kurva! Tak to ne! Karma! Je ty vole, do píči! Bauchič, ty tady nemůžeš odejít, ty čuráku! Nejdeš někam. Au, vole, čus. Čus, Bauchič, měj se. Co? Čus, Bauchič. Ty jsi to jenom fejkoval? No do prdele. Tak jo. Ty vole. No, jako nebudem se bavit o tom, že ten Jason je pěkný bíďák, jo? No tak to jsem říkal, to jsem prostě to bože. My sweet, sweet Jason. Ach, tohle to bylo, vole. Now come home. Moc hezký, pane Jason. Takže dneska jsme měli dramatický útěk s autem, měli jsme Jasona, který nám rozmrdal auto za zvuku Rammsteinu, takže to bylo docela dobré, dámy a pánové, takže tohle bude všechno pro dnešní epizodu, staré mě, že jsem si nezahrál za Jasona, ale zranu, když vidím, jaký sračky se tady dějou za ty přeživší, tak mi to ani tolik nemrzí, takže díky moc za vaši skvělou podporu téhle série, okay. Samozřejmě palec nahoru potěší, v popisku pod videem od...
Ratio's promise, but... Perhaps I see a possibility where others see limitation. Isn't that what a handler does, sir? We'll see. Anyone can kill Miss Burnwood. He still remembers nothing? If he does, he's not sharing. We will check up on his story. The hospital in Romania. In the meantime, keep him under close watch. Mám tu Goty edici, ano, ano. To je prequel, jo. Já se v tom příběhu neorientuju, jak říkám, to je první hitman, který jsem hrál za posledních 12 let. Mahmudus, díky za 50. It's Master Kamox, díky za Twitch Prima. Mahmudus si, sorry. To advanced mission training. This operation originally took place in Sydney. The target was Calvin Ritter, infamous cat burglar, also known as the Sparrow. You will need to infiltrate the yacht, isolate and eliminate your target and exfiltrate, all without arousing suspicion. Okay. And remember, as an ICA agent, you are the most dangerous person in any room. But blunt force will get you nowhere in this business. And a true assassin never calls attention to himself. Good luck, initiate. Dobře, takže musíme zabít Černocha hnedka v první misi, chápu to správně. Na jachtě. To hrajou mafii? As previous tests have established, you exhibit an unusual level of enhanced sensory perception. Mm-hmm. Use your instinct now to sense the position and movement of people around you and identify your target. What the? Já nic nedělám. Tak, kontrole instinct, kde vidím přímo svůj cíl, nice. Nice. A nějaký vstupní body a takhle, chápu, chápu. As suspected. Security won't allow you on board in your current outfit. We should avoid confrontation and look for another way in. Mhm. Oni mě nepustí, protože nemám outfit, jasný. Takže budu potřebovat nějaký převlek, když někoho zmlátím nebo... Dámy a pánové, zatímco já jsem vydal svou 14. epizodu z této hry, Vojtěch vydal svou 10. No a i přesto, že ta moje epizoda měla více zhlédnutí, lajků i komentářů, tak nebyla v trendech, zatímco Vojtěchova ano. Tudíž jsem s tím trendy s mrdem tady opět i dnes. Vojtěchu, jak to děláš? Je to úplně jednoduchý, Melikare, koukej, jo, prostě potřebuješ mít nějaký luxusní začátek. Dámy a pánové, 10 000 palců nahoru u tohohle videa, pokud chcete vidět další gameplay za Jasona. A samozřejmě v popisku pod videem je i exkluzivní nabídka s kuponem, použijte kód FlyGun.cz a dostanete 10% slevu na 2 hodiny s FlyGunem za jinak 6K. Mě vás naučí, jak si obouvat Crocsy a hrát za Jasona. Kurva, to je deal toto. A když si to koupíte hned po tomhle videu, tak ještě vás naučím, jak točit spinnery. Každopádně, dámy a pánové, vítejte již u 420. epizody ze hry Pátek 13. A ty vole, já zapomněl, že táta asi spí, no nevadí. Dobře, takže nejsme Jason, to je škoda, já jsem si za něj koupil včera nový killy, tak jsem se chtěl trošku předvést, ale nic. Já jsem si nesvičnul Survivora, kurva drát! Koho tam máš? No, hádej, já jsem totiž v jednu epizodku hodil za toho tlustýho nerda. Jo, to je ta odplata za to, že si své minulé video pojmenoval Melicharie hnusný nerd. Jo, to je pravda, jo, to si pamatuju. Jo, to je dobře, že si to pamatuju. Dostala do trendu, i když měla stejný zhlednutí. Ne, byla v trendech, byla v trendech. Jakmile je v názvu slovo Melichar, tak máš garanci, že se to nedostane do trendu. Bylo to v trendech, bacha, ta epizoda taky byla v trendech. Cože? Ale jako trošku... Trendy zmrt, než si myslím. Trošku bylo ofenzivní to, že nejlepší komentář byl, jo, ale Vojtěchu. My víme, jak Melichar vypadá, to se mi dotklo jako... Se mi dotklo. Prosím, ale... nebudeme tady mluvit o tom, co je ofenzivní a co ne, a už čeho dneska mám plnou prdel. Prostě občas si ofenzivní, Vojtěchu, ale i tak tě milujeme. Hey, anybody on the walkie-talkie? Našel jsem guess, ale... Ten, co nás jde zabít, se jmenuje Lazy Titan. Tak to je v pohodě naprosto. Když bude hrát podle svýho jména, tak jsme v klidu. Mám guess, ale nevím, jestli to mám dát do auta nebo do loďky. To bylo nějaký rychlej escape s loďkou. To by bylo výborný, najdi ten propeller a mizíme. Jdu na to. Mě je líto, že ten propeller nemáte v inventáři, že to taky taháte v ruce, i když to je malá srajdovina, ale tak... Jo, no, kdyby se, chtěli, no, tak si to dají za pásek. Ale oni nechtějí, že jo. Oni nechtějí. Ale je to menší pičovina, než když má brokovnici na zádech a nemůže vzít další věc do ruky.
Ty vole, já jsem našel i baterii, no to je taky jedna věc, ale už tady vyšel ten nový patch, opravili tady většinu bugů a glitchů, jakože už nemůžete se dostat na střechu pomocí toho tričku s tou pastí, ale ten Jasonův morph pořád nevylepšili, takže, jop. Nemyslím, že to je, že to bylo v patch notes. Já, to je pravda, bylo to v patch notes. 7 giga patch, no. Bylo to v patch notes, ale nakonec to tam nehodili. Nicméně už, já tady dám ty benzín do toho auta, ale ty vole, je tady past u toho, A já nemám nožík, abych to disarmnul, takže já to akorát dropnu k tomu autu. Skurvený pasti a ty nožíky, který na to potřebuješ. Tak, to tady dropnu a jdu ještě pro tu baterii. Tu dropnu taky k autu. No to je nejhorší. Vlastně, no. Oni by nemuseli nerfovat Jasona, podle mě. Ono by stačilo, kdyby nerfnuli ty skurvený pasti. Já myslím, že by to vyřešilo všechno, jako ty pasti, to je největší zrada. Ale jako, uvažoval jsem i o více věcech, jako, že by ty potřebný party, že by jich tady bylo více, jako jo. Protože, dívej se, kurva. Už je u tebe. No dobrý, on jde po někom jiným. Já to nemůžu přelézt, výborně. Ale víte jak, to je takový paradox, protože utéct za přeživšího je hrozně těžký a ještě k tomu dostanete skoro dvakrát méně expů za to, pokud prostě nejste velmi aktivní. To je, aby ses jako tobě, aby ses cítil fakt dobře, když pak hraješ za toho Jasona. Víš, co ta hra využívá takovou do kundy? Je tam u tebe. Já je u mě. A ty si jde přesně? To mi dělá dobře. Jsem v píči. Hey guys, anybody got keys? I got battery and gas. I dropped it next to the car. Který skurvený kokot nechal otevřený dveře. Já prolezu oknem dovnitř. On vleze dveřma úplně bez problému. Chytne mě u okna a narve mě do těch posraných dveří. Okay. We need knives because there are traps around the car, so we need to disarm the traps and we are ready to go. So we need two knives to disarm the traps and then we're ready. Vojtěchu, tady mi to píše, že jsi byl smashed. Ty jsi mu řekl Lemmy smash tomu Jasonovi. Lemmy smash. Lemmy smash. Becky, please, Lemmy smash. Tak. To se někdo hraje za to mého Jarvise, to je vždycky rychlovka. Ty vole, tady jsou rifle. Ty vole, to jsou nějaký velký rifle, to jsou ty od nerda bez tak. Už někdo hraje za Jarvise, jo? Ten tlustej nerd s těma brýlema pokaždý vypadá jak slepec. Kdyby měl místo baseballky tu hůl, tak vůbec nevím. Já přitom vypadají kým ty brýle, to nevíš, jestli jsou dioptrický nebo sluneční zároveň. Jako já být single lady, tak už trošku, tak bych se nechal chytnout do jeho pasti. Máte dvě brokovnice, dvě baseballky. Hey Dream Team, anybody got knives? We need to disarm the traps. Tady je celý tým, počkat. Tady jsou fakt úplně všichni teď. Já to jsem viděl. To se nevíme všichni do auta, že? Vejdete do toho auta. A kurva, tady je Jason, tak tohle seru. Konečně, tak a teď to začne. Teď to začne. To rodeo. Druhý začátek all over again. My teď Jasonovi už říkáme Michael Jackson. Já jsem hrál s někým a on mu říkal Michael Jackson. Kill, pokud nemá nožíček. Nemá, ty vole! Tak teď jsem o kurňa, tak tohle to je až moc brutál. Já se na tohle nemůžu dívat popravdě. Tohle je úplně Marta z druhého Outlastu. 360 stupňová kamera, do prázdna sice, nic jsme neviděli. Ale kurva, bylo to brutální. Já jsem si koupil takový kill s tím krumpáčem, jak mu tu hlavu otočíš o 360 stupňů, ale dělal to do prázdna. Nový patch říkali.
Práchově sloh. Všechno opraveno říkali. No jo. On ti to lívnul, ne? Nevím, lívl to jo. No někdo to teďko lívnul, já nevím, jestli to byl ten, který... No byl. Byl to ten, který si zabil, protože všichni jsou alive, to jsou ve hře. No asi to byl on. Asi to bylo. No proto ti to zmizelo, že jo, když to lívne uprostřed killu, tak nedostaneš XP a ta animace si někdy dosere. Tak tomu říkám trapas, no, ale z jeho strany. Jenom skurvený čuráci a já blbečci a nejsou za to potrestáni, protože tato hra neumí dobrý peče. Tak, tady někoho máme, pana Flan... Co dělá jenom čuráci a já na streamu. Ten náklad. Flanela, v pohodě. Pan Flanel je ze... Počkal, on ani nezamkl? To řeknu hned, nekře. Hey, I wanna taste your dick. Pak ten sloh klidně pošlu. Ty vole, Melikore, do prdele, už to tvoje experimentální období zachází i do tvojí práce. To je pravda, kurňa. Nestačí, že se chci jít podívat do gay klubu, tak ještě... No, ty vole, ani mi o tom nemluv. Ty vole, nejdřív nekře a pak I wanna suck your dick. Taste! To je rozdíl mezi no, suck a jo, taste, jo, je rozdíl. To je jenom, když to je jakoby... To není, že vyloženě bys ho vycucnul, to je jenom jakoby, jak ještě, jak když si ho jenom lehce pohoňkáváš, tak prostě víš co, jak teče takový ten prýkám. Tahle ta epizoda rozhodně nebude v trendech, Vojtěch. Děkuji. No a co? Každopádně, můžu dostat prosím jak tady 15 000 lajků za useknutou nohu, děkuji. Můžu dostat 15 000 lajků za to, že tady řeším, tvo, ale to by mě zajímalo. Lehce by tě zajímalo? Ne nic, žádný homo myšlenky, to jsem nemyslel. Super, to jsem rád. A dobře jsem se portl. Co to je, kurva? To jsem se portl trošku na šéfa teď. Vojtěchu, doufám, že to nejsi ty. Tam dal ty kurvo. Ty jsi jediný. Yo guys, the battery is in the car. You need to find gas and the keys. Ok, thank you for this information. Kámo, já už jsem tam zandal baterku, rozumíš tomu? Co? Ty a vůbec to... si na to nepřišel, jsem nožíkem disarmnul. Ty jsi mi to disarmnul nožíkem, jo? Teda to jsem teda kurva disarmnul, no. Já nevím, co ti na to říct, ty vole. Ty vole, kam jsi utekl, tak co? Ty jsi zase uvnitř? Tak nic, no, já se portuju jinam. Já tohle to nemám zapotřebí. Co to, tady mi zase někdo utíká, ty vole? Pořád mi tady utíkají. Vojtěchu, pro teď tě nechám, jo? Protože tady jsou mini shortky, ty mají vždycky přednost. Však to znáš. To oceňuju. Ceníš? No, to bych zase neřekl. Oceňuju a ceníš, to je prostě... Já nevím, to je takový, jako když řekneš to oceňuju, tak to řekneš svojí mámě, když řekneš... Až teď dokončíme, tak ti ukážu scénu z jednoho filmu. To cením, bro. To už je takový ten ghetto talk, to už musíš být fakt jako, že brother from another mother. Nice shot, mate, jo, rozumím ti, no. Rozumím ti. Ona mi zase zpátky, vole, to je taková svingura, já jí tak moc jebnu. Tak, já tady udělám něco jinýho. Party crasher, na to nemáme čas. Ty vole, guys, anybody found the fucking gas? I mean, come on. No, nikdo nemá nic, co? You only had one job, motherfucker. Nikdo nic nemá, co Vojtěchu, to nevadí, já už tady strašně moc dlouho. Našel jsem akorát baterku, jdu jsem tam hodil. Už jsem si u toho ještě vypotřeboval, protože pasti OP. Pohodě, jenať, nastartuj to auto, mě to baví, jak si se portovat vždycky. No, s tím autem to je nejzábavnější, když všichni chcípnou předtím, než ty vole třikrát do tebe narazí Jason v autě. Tak je to trapný. No to je pravda, ale tato, víš co je trapný, jak mi utíká tato slečna už. To je, je hodně to trapný. Trapný. Jako ta, co nám utíkala 6 minut v kuse? Nebo teda ne nám, ale bylo prdel jako to spektit. No, něco podobného. Ty vole, ta mi tak dává zabrat. Já, ty vole, ona asi vyhrála, já to nechci přiznat, ale ona vyhrála. Ona fakt, ta její stamina, všechno, jak už nemáš. Oh, nevyhrála! Já jsem zase vyhrál. Co? Aha, já jsem jí grebnul, ona to lívla, to je taková piggy svině, ty vole. To je rozkošný. To už je druhý lívr tohleto, to je super. Jsi se hrozný lívři tady tohleto, fakt. Tak, tady není lívr, tady je nějaká ženská s klackem, co si myslí, že může všechno. Tak tady dám nějaký kill. Jo, zase nohu jsem dal, výborně. A zase do prázdna, taky to lívla, ne? Teď to vypadá, jak kdyby si Jason zvedal své imaginární péro a pak ho zabodl do ní. Skvělý.
Skvělá práce, hero. Hej, my jsme tu tři. Kde? No, jakože jsme poslední tři žijící. No to teda si píš, že jste, vole. A není nikdo mrtvej, protože všichni lívnuli. To je hrozný, vole. Kolik? Já mám maximálně 5 z 8. Já mám 2 kily z 8, to je fakt výborný. To je fakt výborný. Nechcete už nastartovat to auto, ať je trošku akce, ty vole. No ty vole, kurva, já nevím, co dělám špatně. Už to 9 katek, našel jsem akorát baterku, já nevím, co dělá zbytek toho skurvenýho týmu. To jsou takový, vždycky, jsou takový neschopní šuldové vždycky, ty vole. Leda, že jako ty, který si už zabil, by něco nesli. To si nemyslím, buď byli AFK, nebo jenom ti neměli nic u sebe. No jak to v tom případě, nula kanistrů tady. Nula kanistrů, nikde nic. Chce to nějakou tu akci peprnou, sice tady otestuju nový killy, to je fajn, ale jako... Kurva, další lever, jsme poslední dva, který žijou. To je fakt výborný, já vůbec ty killy neotestuju, ale... Vojtěchu, víš, jak jsem ti slíbil, že tě zabiju jako posledního? To jsi nesliboval. Já jsem, ty vole, ty jsi neviděl komando nebo co, jsem tady chtěl zahrát scénku z filmu, vole. Ne, ty to vždycky pošleš. S tím špatným dubbingem, takže sorry, ale to ti počkej, nebudu. Počkej, jak se špatným dubbingem? Český dubbing je špatný dubbing? Ty nepatriotická svině? Ne, ale to je český dubbing, ty vole, to je jako když stáhneš smrtonosnou past s českým dubbingem a je tam ten špatný vodnovy. To se nedá kurva poslouchat. A ah, ty vole, ona se trefila. Hans Zimmer, co to melu, vole, Hans Gruber. Ty vole, tak, dobrý. Dobrý, pane dobrý. Pane McClane. Slečna McClaneová. Konečně. Já vás poznávám. Ještě jsem nedal čtyřku, myslím. Nebo to už jsem dal? Jo, to je normálně bota v hlavě. Já jsem nedal ještě dvoječku asi. Co my vůbec na dvojice? My tam máme. Máme tam ten krumpáč a nevím, co tam ještě je. Tak jo, Vojtěch, musí sám. No tak jako kurva všichni ostatní líbnuli, nebo si je zabil, tak co asi do píči myslíš? Já myslím, že si sám už od začátku týhle tý hry, ale tak... Hej. Já jsem sám celý život, já jsem zvyklý. Ooo. Já ti založím startováč, aby si nebyl sám. Minulé Vánoce jsem trávil sám. Ne, to nám tady neříkej, Vojtěchu, tohle má být hororová hra, ne depresivní, emocionální záležitost. My ti tam nahodíme toho startovače. Pokud se vybere 1 200 000 korun, Vojtěch si najde kamaráda. Já myslím, že ani za tyhle ty prachy by to nevydrželi. Ach jo. Ty vole, Vojtěchu, kde pak tě mám? Kde pak tě mám, můj milovaný, ty můj jediný kooperačním parťáku? To je takový sladký slova, jakmile se vrátíme zpátky do real lifeu, tak to je hnedka. Ty vole, dělej kurva, já už nemám čas na další epizodu, já mám spoustu práce, jako třeba... No, prostě furt rychle a potom ty vole večer po každý. Ho vidím v chatu na svém streamu. No jo, no, kokot tak... jeden slavý. To je podkresk těžké manuální práci. Sorry Vojtěchu, ta YouTube výplata už není dobrá. Ještě jsem neslyšel, že by někdo masturbaci nazval těžkou manuální prací. Co? Co? No ty vole. Jako když jedeš třeba z hodinku. Jako není umění si ho vyhonit. Umění je pohoňkávat. To je pravda. Tak sorry jako. To je jedna věc, která mi chybí po večerech od té doby, co streamuju každý den. A hlavně... No jo, prostě už musím pracovat pro JZD, už nejsou ty vole. To jsou čuráci. Ty vole, kde se schováváš do prdele? Ale, nikomu tady utíkají trendy úplně jako už mu už vám tady nervíka, ty vole, nemůže to být nuda, pak ty trendy nebudou, Vojtěchu, jako vidíš trošku myslí na mou kariéru. Nevidíš to. No to jsem do prdele. To je trapný, vej, když nejsem mrtvej a nemůžu ti práskat. Je to sakra. Porazil jsem v páce namakenýho Lukyho. No hledej, tohle je součástek zážitku za Jasona, že se někdo prostě schová. Děkuji ti. A jako a hlavně, to happy. Není tak, že bych byl na střeše nebo ty něco. Ty vole, jako bylo by to dobrý. Ne, ten bug už tady není. Jo, to si myslíš. Já jako všechno, hodinku, co říkali, že opraví, denně, tak vole, neopravili. To, ale tady tak... rameno, takhle, tady hey, křídla. Už netrvá najít hru 3 minuty, ale 2 minuty, což je taky dobrý. Aha.
Já ti, vždy když já ti nevím, kde ty se můžeš schovávat, já neznám to tvoje myšlení je nevyzpytatelný, Vojtěchu. Děkuju. Jsi zrovna jeden z mála, který opravdu tou vyspělostí nevyzpytatelný. Jak mi zbývá minut? Nevím, to ti tady napíše, až bude nějaký, až budou dvě minuty do konce, tak ti to napíše. Jo, to je pravda, já to tady taky nevidím, to vidí jenom ti, co jsou mrtví. Ale doufám sakra, že už dostanu ten rage a trošku lépe tě ucítím. S ragem líp cítíš, jo? Jej, to asi ne. Ale například, když dlouho kempíš na jednom místě, tak už mě tě ten sens odhalí. Do píče, tak teď jsem nervózní. Hovno, to jsou jenom tvoje mind games, já ti na to nenalítnu. Já se přesunu o 2 metry. Trošku se přesuň, no. Do prdele už, Vojtěchu, nikam se nepřesouvej, přesuň se na mou hruď a chvíli tam určitě, buď. Já mám si ty její bradavky, tahle ta postava, ty její bradavky neviděly nikdy slunce denní, hej? Ty já stejně vole. To vidím tak, že ty vole, tě najdu, ale ty stejně máš ještě 3 švýcarský nožíky, vole. No, já jsem si jeden vypotřeboval na tu pást, abych tam dal baterku, se kterou mi nikdo nepomohl. A to bylo k hovnu. Ach jo, vždycky hledat ty poslední, to je hrozný. Nejsi na ve 100 dole? Já se budu stopovat na mobilu, typoval bych tak ještě 8 minut max. No, tak já bych řekl tak 5 minut max. Ty vole, okay, diváci tak se nudí, Vojtěchu, trošku mi pomož. Už mám rage. Když já rage máš, když už zbývá jenom 5 minut, ne? Já myslím, že to záleží na tom, jak mlátím věci a podobně, to nezáleží jenom na času. Jo. Ach, můj bože, já tohle to nemám zapotřebí, Vojtěch jeli. Vojtěch jeli. Kontroloval jsi střechy? Nekontroluju střechy, ten bak už je mrtvej. Já to ještě ty vole tady zatáhnu za komínem. Ten bak je mrtvej, vole, nehraj tady psychologický hříčky se mnou. Ty vole, já to jdu nahrávat, ty píčo, já ti zase nemůžu dočkat, až ti dopošlu. Ale ty stejně nevíš, jak se to dělá, ty kokoté, vole. Ty umr mi to říkal, musíš to odevírat pás, to zavírat do ní dveře a ono ti to tam odkopne, nebo u krbu musíš odevírat, zavírat pás, do té doby, dokud ti to neklíčne nahoru. To je fakt takový debil, aha, a teď kde máme krb? Tohle to už mi fakt sere, Vojtěchu. Tyba, já si dojdu ještě pro svetr asi. Já jo, jak je to, potkáme se tam, jo? Okej. Ty vole, Vojtěchu, tyhle ty glitche nejsou vtipný přece, na to se vykašli. Já se teďko bavím úplně královsky. Tohle to nemá smysl. Královsky, jo. Královsky. Ale já se jdu vychtát a když mě nenajdeš do té doby, to je takový tak moc velký, kde jsem. To je tak moc velký kretén, vole, do té doby už bude konec. Ale jo, už máš 2 minuty? Ale, no ještě ne, ale jestli si na střeše, tak co mi to bude platný, vole? No, jak ze střechy se dá scházet nožema, takže doufám, že jich máš dost. A, mám. Ale já můžu běhat ze strany na stranu, takže to budeš mít těžký. I tak se trefím, já mám steady hand. To budeš mít lehčí. Ty jsi podle mě někde tady, tady jsem tě poprvé naháněl a ty jsi určitě nešel moc daleko. No i když nevím. Na který střeše seš, vole, uděláme trošku. Tak to bude takový ten adrenalin, jak budeš utíkat před těmi nožíky, ty vole, pojďme na to, Vojtěku, kde seš? Mám to blízko k fízlům. Okej. Okay. Máš to blízko k fízlům. Jo. A je to střecha teda, jo? No jasné. Máš to blízko k fízlům, vole. Stay right there. I'm coming for ya. Tak. Se dívám, to je vždycky u komínu, nebo tak? Já se dívám na ty střížky. Tady nejsi, vole. Počkat, co? Kde seš, vole? Nic, jdeš dál, vole. Ne, nikam nejdu už. Já už odsud se ani nehnu, vole. Slezte z toho lustru, Donalde, vidím vás. Ne. Hej, nehraj ty mind games se mnou, posraný. Já tě nevidím, vole, prostě. Já tě prostě nevidím. Já tě kurva nevidím. Ne. Takhle, vole. Ty vole. To je takový čurák, vole. Já tě tak moc nesnáším. Ty kokot. Ty jsi takový kundišpís, to není pravda. Já si chtěl zaházet nožíky jak v cirkuse, vole.
Tyhle ty kooperace na Discordu nejsou dobrý, jakmile budu příště Jason, vole, už žádný Discord, kurva. No prdele. Tak jo, Malichare, chceš to vědět? Tell me. Já ti... No tak dobře, tak dobře. Já jsem byl celou dobu úplně vlevo na pobřeží nadspanej ve skále u té loďky. A seděl jsem tam. To je zima, dneska koukám docela jako perný plány. No jako poslední den, od zítra už Gwent nebude Gwent, no takže... Já jsem tak trochu počítal. Od zítra už to nebude náš Gwent a bude to stát za hovno. Jsem ho hrát, nebude moc chtít. Když jsem našel tohle. Ty slíbil, že tě zabiju jako poslední. Ano, ano, majore, slíbil jste to. Lhal jsem. Tak jo, no, vypínám toto. Tak počkej. Co třeba? Co měl jsem ty flagy jeden čas v tom? Tak schválně, co mi to najde. Dáme znova tohle. Pamatuješ, Sally, jak jsem ti slíbil, že tě zabiju jako poslední? Ano, ano, majore, slíbil jste to. Lhal jsem. Mně teď nic nenapadá, to by se ti líbilo. Jo, vím, něco jsem ti chtěl ukázat. Mě to nechce nic ukázat. A můžu najít, co jsem hledal. To medové koule. A bez to v čeho. No ale chtěl jsem najít něco z toho filmu. Chore zaleté krví, ale prostě nic není. Jsem to zadával. Heels run. To ti to najde prostě movie review. Tady ti to najde nějakou scénu, ale nikde. Není nějaký best of nebo něco takového, to jsem hledal, víš. Jo, tohle je, koukej.
No koukej na toto. Jo, tohle film je libovka. Takový solidní slasher. Tak, Best of Agrelus. A já se trám do té černý, nebo mě to vypálí v oči. Oh. Však jo. Ale z jaký? Tady to jsme viděli. Des, nevím. Tohle je to ze streamu? Okay. Poison! Tvoj úsměv ve mně vyvolává divný pocit. To si ještě neviděl můj half smile, který jsem se učil od Harrisona Forda. Co? Kamu tenhle ten kokot na těch schodech, ty vole. Ten mě saje. Ale ne. Tohle není fér. Já se zaseknu na nejmenším balkóně v historii videoher. Mezi trůlou, rytířem a cápkem, co mě spamuje. Šípama většíma, než je mamutí kel. Jejejej. Tohle má být výzva. Co? Tohle není fér. Jsem si celkem tohle ani... Tohle z toho by nemělo být ani legální. Tohle vole vypadám jako člověk, který potřebuje sedět u každého bonfireu. Jenom prostě, abych si ušetřil cestu. Hovno. Rozhodně tak nevypadám. Ne, podívejte se na to. Pam, pam, pam. Roll. Pšu. Dobrý, tohle je v klidu. Tohle je v klidu, čere. Tohle je v klidu. Tohle je v klidu. Jej, yeah, Tomb of Giants. Už bude stát za hovno, protože to budu se celý... Ne, ne! Ty vole, do prdele, ta elektrina. Kámo, já nejsem schopný projít skrz ty kivadla, ale zasranej útok, samozřejmě, že zasranej útok to prolítne jak nic, vole. Gravelord Nito. Jajks. No, tak tohle nevidím teďko zas tak dobře. Co si děláš, prdel? Takovej na to kot grep mi zandá, no do prdele. Ne. Nedělej to. Titanite Demon. Jdi do píčky. Prost, kamaráde. Tohle to není hezký. To jsou dva. Who would win? Twitche nebo One Skeletal Boy? Kam tady je sedm. Šest nebo sedm. Se mi taky stalo. Z těch kreténů. A kurva.
a New Londo. Vole, mě mej otravuje. Jo, mimochodem, čere, pokud zítra ne, mi nebude špatně, nebo okay, zítra nebude žádný stream. A ten kukot, ty vole, ten to vzal sebevražednou metodou a nelekla. Tak, až mi dá pokoj. To je taková mrzka. Já tam ty Silver Knighty, je takovej kretenský prostě nápad. Ne. Dobrý pane, mohl byste mi na zítra popřát štěstí, jelikož jsi talisman? Posereš to. Nikdo tě nemá rád, všichni tě nenáviděj. Usměj se, čuráku. Děkuji ti za 37 měsíců, Lisa. Okej, dobře. Fuh, saved, druhý ještě neumí mluvit. Saved, čere, saved. Dobrý, tak to je v tom případě v pohodě, ty vole. Studna, děkuji moc za 666 korun, děkuji za takovou brutální částku. Děkuji moc, pane pekelný. Už pár měsíců tě sleduju, prdel s tebou, nicméně mají 4 děcko, co by já pořád kolem se ptá, co je kurvána. Myslím, že zmixovala kurvu s Radovanem. Tomu říkám výchova udělaná správně. Nice. Klíč k úspěchu je běžet rychle, dobře rollnout krát dva, no tak nic. Zjebat ho tady, aby nemohl udělat nic. Kamo, oni mě... On se zastaví a hodí po mě kudlu, aby mě zblokoval útok? Bacha na ty kraby, oni posílají nějaký ty... Oni posílají celou artilérii na mě. Kamo, co tohle to je? Děláš si prdel. Malej krab pošle prostě... Jo no, to ani nestih. Chuja. Stejně neumíš hrát Dark Souls. Kurva. Kamo, co to je? Tohle je píčovina. Tohle je nejskurvanější MMA. A já to schytám. To si děláš kozy, já se seknu od toho cápka předtím, než ještě... On chcípne, ale nezmizí ho mrtvola. Furt tam udělala prostě, dělá blok ta mrtvola, že jo. Hele, schválně si znova slítne, jo? Čumte na to, koukejte. Bu. Do piče. Ha, nachytal se teplouš jeden albínskej. Pojď. To proběhnu. Píchám na to tady. Dobrý. OK, to nebylo dobrý. Teď tam má nějak... A jako jak mě tady vez? Tohle on tam má nějak jinak enemy, ty vole. A jo, skript. To mě nemělo hitnout. Triko, co říká ahoj, jsem panic. No jako rakovinotvore, mně je jasný, jaký ty bys si představoval, Triko. Ty, co, jaký úbor u tebe neříká jsem panic, je takovýhle vlasy, jo? Takhle, no, ještě jako tohle to se říznutý úplně kompletně. Triko, ani píču, kamaráde, to nenosím. Rozhodně jenom tílka jako Daliborek. Takhle to najedeš už? A hnedka přijdeš a... Tak, a teď dostaneš ty píčo. A hostinskej, jednu rundu prosím, sem hned. Teď to je z 15. třetí. Kamo, Silver Knighty, přestaň... To jo, spíš jenom nějakej... Dneska nebude hard stack. Na obtížnost. Jasně, dneska nebude teda hard stack. Dneska se nestaknu nikde, čere, mimochodem, by the way. Dneska progres hnedka od začátku streamu, by the way. Na to nemají koule. Čumte jo, dám klidně roll. To je tak debilní pasáž, si bo... Jo, nemčíš to hned psát s kapslokem. Tady to je, ty enemy tam sedí, jenom jich tam je víc a jinak, no. To bude asi takovýhle randomizer. To je s tím lokem. A ten stagger. No to si děláš píču, ne? Hodně aspoň dopředu. Díky. Pojď sem.
Spadni! Kamo, já ho nezabiju na jednu ránu. Já nezabiju cápka v bílý robě na jednu posranou ránu. Ku Klux Klan. Vyplatí se mi koupit... Kurz! Kamo, já jsem si teprve až potom všimnul toho řetězu. Tenhle mod se mi přestává už zase líbit. Tohle jako, ale... Mod by neměl být o tom, že prostě naspamujete. A on svítnul dolů, ježišmarja, to je takový buzerant. Tak. Čili, chcete něco vidět? Sundám si pytel, jo? Kurva. Bu. Do píč, i to je zmrt zasraný. Máš moc životu, nikdy jsem nehrál Dark Souls, takže nevím, že ten metr nahoře má být trošku vě. Dobré no. Tady budou asi určitě zajímavě přemístěný ty nekrománceři, co oživujou ty kostlivce. Takhle to je, no. Přemístěný. Kámo, ten nápis bíjel fakt kurevsky rychle. Tak. Kenny, děkuju moc za 200 korun, víte zpátky na streamu, děkuju za pozdrav. Kenny, nenávidím tě. Tahle ta lokace je podle nějaký skutečný jeskyně v Mexiku. Doufám, že odejdeš tadyhle z toho streamu a dáš refund na tadyhle z těch 200 korun, protože dneska jsem měl 0 ripů. Myslím, že se ukázal jenom jeden BTV. Kámo, co děláš? A dost, ještě jednou spadne. Tohle je cirkus, fakt. Jedna, dva, tři, čtyři, pět, šest skeletál chlapců. To si děláš píču, ne? Tohle oba jsou bossové, jo. Taurus, Capra, Demon. Nejsem si jistý, jestli jsem spokojený s tadyhle s tím modem. Teletubbies. Tohle je teda ale slušná píčovina. Co to jako je? Takhle to nemělo fungovat. Prosím, nezabij mě. Yes! Tak. Elektrobradavky. Za 3. Počkej. To je taky škoda tady tý postavy. To není konec. Je to ta jednodušší pád. Elektřina. Jo, to je damage. No tak to bude ještě jednou k ní doběhnu a je konec, teda k němu. Ah! Kurva! Já jsem takovej píčus. Ale já streamuju, ty idioté, ty vole, já ti zavolám, ty mi řekneš, běž do píči. A teď po 2-3 minutách hovoru. Vojto, povídej si se mnou, prosím, já si chci povídat o svých pocitech. Co teď? No, ale klidně něco najdi, já se zatím dělám pití. Ale já jsem čurák. Ty vole, jsem se lekl.
Já mám proč roluje kně. Klidně můžeme nechat toho nebo Bloodborne, no, ale to jsme neviděla celý. Hele, připravím to, udělám si pití a jsem tu. OK. Tak se jdi umejt, já to vypnu. A pak někdy dáme Gwent. Ještě, dokud to bude starý Gwent. Aspoň pár her. S našima balíčkama. Tak jo. See you later.